kapitola 0 až 15b, strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečti, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Přečteme. Jára má 14 mašlí. Ano nebo ne? Jdeme se podívat. Tak, Jára má na pomlásce No, čtyřka tam je, ale chybí tam jednička, takže ne. Čtrnáct, ale čtyři mašle, takže to tento výrok je chybný. Ne. Ivan má dvanáct mašlí. Ivane, jak ty seš na tom? Ivan, ten je tady. Má na pomlásce čtrnáct mašlí. Takže n -n, tady je dvanáct, pravda je čtrnáct. Není to pravda. Pavel má 14 mašlí. Pavle. Pavel má na pomásce 12 mašlí. Takže zase to není pravda. Musíme dávat pozor. Je 14 větší než 4, ano nebo ne? Tak když se podívám tady, 14, 4, no to samozřejmě není pravda. Vidíte to? O, tohle je to větší. Není to pravda. Je 14 menší než 14? No tak to nemusím koukat ani do prvního cvičení, to se prostě rovná. Není to pravda. Je 4 menší než 12? Tak to pravda je. 4, 12? To samozřejmě, že menší je. Takhle tady. O tohle je to menší. Takže to pravda je. Pozor, samé ne, a nakonec ano, aby nás to spletlo, tak nenechte se splést.